Fotbalový klub Odra Petřkovice ve spolupráci s městskou částí zorganizoval na místním hřišti turnaj přípravek. Dneska vlastně začíná sepsat historie mládežnického fotbalu. Probíhá první ročník o pohár starosty. Původně tady bylo 12 soupeřů, tím, že přišli ráno ještě neohlášení Michalkovici, tak jsme to dolosovali, tak je to celkem 13. Zápasy byly odehrány na poloviční hrací ploše v sestavě 6+1. Hrací dobu je taková uspůsobena, protože je to turnaj, to znamená hraje jednou 14 minut. Třetího místa se nakonec radovali Vítkovice, druhé skončili Kravaře a vítězem se stala Ostrava Vřesina. Na ty nejlepší čekaly krásné medaile a poháry. Z Petřkovic Markéta Jeníková.